Ahoj, zdraví vás SpaceX prvního dílu World of Warcraft. Natáčím na kataklizmě. Moje videa... Jsem vyřezený tady na bráně. Moje videa... budu dávat na společný kanál s mojím bráchou Backspacem a kamarádem Shiftem. A natáčím na kataklizmě, WoW kataklizm, World of Warcraft kataklizm spíš. A pardon. Tak. Hrál jsem už předtím na kataklizmě, byl jsem, no, teď jsem v tom mage, byl jsem v tom warrior. A byl jsem nějak přes 30 možná a 34 nebo 30. A hrál jsem aj na Lich Kingovi a tam jsem byl 72 jsem. A tam se mě to dařilo. Ale potom jsem přestal hrát na Equilibrium, začal jsem hrát tady na tenhle server, nevím jak se jmenuje. A tu 32 mám, tak ty mě smazali, protože jsem za to dlouho nehrál a myslím, že to je všechno ohledně mojich postav. Jo, a ta 72 to byl Night Elf Rogue. Já jsem teďka momentálně devítka, už jsem to hrál předtím. How are you? See you later. Teď nebudu brát questy, protože tu jako to není tak. Já jdu ještě dál. No tady, tady jsou vlastně tak. Já jdu, jo, jdu dál už do Westfallu, protože už jsem skoro desítka, ale desítka do Westfallu a tam se XP dobře celkem. A určitě bych vám World of Warcraft doporučil. Jo. No, jo, ještě se budu zastávat ve Westbrooku, teď mi to poradil brácha. A pak půjdu do Westfálu. Nebo do Westfálu spíš. Se to jste... Tak teď bude muset tam dojít. Tak. A pojď. Já už se těším na mountain, za to bude mnohem rychlejší. Musím držet. Nic, ne, tak. Nehně. Mě otravuje brácha, je to hrozné. No ne, strom, tak. Chci zohrát půl. Tak já už se s vámi musím dokončit, ahoj.